strakonické nemocnici je 120 let, pacienti chválí personál. Jihočeská policie pořídila z příspěvku ČEZu nové vybavení. Pohádková kovárna v Selibově se pro letošní rok loučila živým betlémem. Hezký den, vítám vás u dalšího dílu magazínu U nás v kraji. Strakonická nemocnice letos slaví už 120 let od svého vzniku. Podle pacientů, ale i nezávislých odborníků patří k nejlepším nemocnicím v republice. Navíc se tu v posledních letech investuje do modernizace pavilonů. Důkazem je nová budova, ve které nechybí neurologie, chirurgie a kvůli přestavbě dětského oddělení se sem načas přestěhovaly i maminky s dětmi. Veronika Kubešová je tady s malou Luckou, která má cukrovku. Jsme tu vlastně už čtvrtý den a péči jsme naprosto spokojení, věnou se nám hodně, všechno nám vysvětlou, takže to je naprosto v pořádku. V nemocnici hraje důležitou roli prostředí. Pavilon s moderním vybavením zvýšil komfort pacientů. Pro ty ale hlavní péče zdravotních sester a lékařů. Na neurologii leží těžce nemocný manžel paní Marie. Paní doktorka a i sestřičky ochotně vždycky řekly, co jsme potřebovali vědět a my si nemůžeme stěžovat. Také proto dostává strakonická nemocnice v posledních letech plusové body. Uspěla i v letošním roce. V hodnocení pacientů jsme dostali 5 hvězdiček nad 80% spokojenosti. Jak personál, tak vedení nemocnice patří skutečně ke špičce nejen Jihočeské, ale patří ke špičce v celé republice. Strakonická nemocnice vznikla před 120 lety a to byl další důvod k oslavě. Vedení nemocnice proto do kulturního domu pozvalo vzácné hosty a nejen je. Pozvali jsme hodně současných i bývalých zaměstnanců, protože si myslím, že o těch to je. Na slavnostním setkání došlo na poděkování, ale také na křest knihy vydané ke 120. výročí strakonické nemocnice. Na fotkách se našly sestry i lékaři. Oni říkají, že jsou nemocnice, které na nás záleží. A já bych jim přála, aby jim tohleto heslo vydrželo. K modernizaci budov ale potřebují investice. V případě strakonického areálu se peníze našly. Nemocnice se tak znovu částečně proměnila na staveniště. Především dokončujeme přestavbu chirurgického pavilonu tak, aby z něj byl pavilon centrálních operačních oborů. Pro pacienty to není jednoduché. Operatéři by ale po dokončení pavilonu měli mít lepší podmínky pro svoji práci. Speciální vyhřívaný stan a přívěsné vozíky pro přepravu služebních psů. Takovým darem se mohla na konci roku pochlubit jihočeská policie. Nadace ČEZ přispěla díky rámcové smlouvě s krajem k nákupu nového vybavení částkou 4,5 milionu korun. Jihočeští policisté už nebudou mít problémy s přepravou služebních psů. Na pátrací akce nebo společné výcviky je museli vozit v kufru auta. Víc než dva psy se tam nevešly. Díky nákupu nových vozíků se to změní. Do toho jednoho služebního vozíku se vejdou 4 služební psy plus teda dva, co se nám vejdou do auta. Je to ale jen část daru, který policisté získali za peníze nadace ČEZ. Policie za částku 4,5 milionu korun pořídila vyhřívaný stan se zázemím, například se softwarovou technikou a 7 vozíků pro přepravu psů. Policejní kinologové v každém z bývalých jihočeských okresů dostanou jeden vozík. Z toho, když říkali, my si myslíme, že to prostě nikde jinde v republice není, tak jsem viděl, že to byl skvělý dar. Jihočeská policie má celkem 40 psovodů a 61 služebních psů. Někteří hned oddělené přívěsné vozíky s odvětráním vyzkoušeli. Jsem to dneska viděl poprvé, že jsem překvapen, že říkám, že pejsci se mají lépe než lidi. Jenže i to je pochopitelné. Pro policistu je vycvičený pes nenahraditelným pomocníkem, například při hlídkové službě nebo při pronásledování pachatele. Prostě když nebudu mít tohle pejska, který bude dobře připravený, tak tam budu se strčit hlavu já. Výcvik policejního psa trvá 2 roky, proto si jich kinologové tolik váží. Psi umí najít člověka a zachraňují lidem životy. Zejména je to při těch velkých pátracích akcích, kdy vlastně pátrám po pohřešovaných osobách. Vedle vozíků dostali policisté ještě speciální nafukovací stan vybavený agregátem a počítačovou technikou, jako zázemí pro akce v terénu. Ten stan je možno složit ve velice krátké době, konkrétně během 4 minut. Tady je prostě vidět, že peníze z ČEZu i díky rámcové smlouvě s Jihočeským krajem opravdu pomáhají. Za 4 roky podpořil složky integrovaného záchranného systému 44 miliony korun. 24 vybraných fotografií můžete vidět na výstavě v budově Krajského úřadu v Českých Budějovicích. Amatérští fotografové zachytili barvy a podoby stáří. První místo získal Vladimír Kojan za fotku seniorek, sedících na lavičce pod posprejovanou zdí. Výstava fotografií, pořádaná informačním střediskem Europe Direct, končí 15. ledna. Jihočeským sportovcem roku je hokejový brankář Českých Budějovic Jakub Kovář. V anketě Jihočeského kraje a deníku dostal nejvíc hlasů. Kovář převzal cenu pro vítěze na vyhlášení výsledků v budějovickém Metropolu. Druhé místo obsadil volejbalista Jihostroje Radek Mach a třetí skončil táborský cyklista Martin Bína.
Vodní kapky, to je humanitární projekt energetické společnosti, který pomáhá lidem v africkém Kongu k pitné vodě. Na obnovu studní se letos podařilo získat 240 tisíc korun. Vodní kapky pomáhají i v Česku, a to převážně handicapovaným lidem, které podpořili částkou 147 tisíc korun. Pracovně vicehejtmanky Ivany Stráské podepsali šeky zástupci diecézní charity a energetické společnosti. Pohádkovou kovárnu v Selibově u Písku navštívili naposledy v tomto roce děti a dospělí. V prosinci byly tahákem vánoční prohlídky. Stovky lidí navíc přilákal Živý Betlém, tedy biblický příběh o narození Ježíše Krista. Živý Betlém v Selibově letos vytvořilo 33 lidí. Na povel je měla Hana Procházková, majitelka pohádkové kovárny. Přesně věděla, kdo nesmí v průvodu chybět. Určitě králové, ty přijedou na koních poklonit se Ježíškovi a složit svoje dary, bohatí kupci, ale i prostí lidé, takže děvečky, pastýři, mlynáři. Hlavě přitom nechyběly ovce ani osel, kterého si oblíbili hlavně děti. U kolíbky stál svatý Josef s Marií. Ježíška si zahrálo jejich 3měsíční dítě. Já pocházím tady odsud a pokud člověk může pomoct pro takovouhle věc, tak půjde vždycky. První k Ježíškovi přistoupili pastýři a nezapomněli se poklonit. Naopak zdaleka přišli tři králové. Kašpar, Melichar a Baltazar proto dorazili na koních. Já skládám k tvým nohám zlato na důkaz tvé královské důstojnosti. Do živého Betlému se zapojili hlavně obyvatelé Selibova. Nikdo je nemusel přemlouvat. Tentokrát opravdu téměř 100% lidí bylo místních. Dělali to poprvé, ale to jejich nadšení bylo tak úžasné, že se tomu nedalo odolat. Na Živý Betlém, který se hrál 4x za odpoledne, dorazilo asi 800 lidí. A takhle dopadlo srovnání s vystavenými Betlémy. No tak je to určitě lepší, je tam ten příběh, takže je to zajímavý. Dospělí se v zimě zahřáli s vařákem a tenhle kluk zápasil s klobásou. Na zahradě pohádkové kovárny si děti pohladili draka a obešli další atrakce. Většina rodin se nenechala ujít ani prohlídku vánoční kovárny. Pohádkové bytosti děti lákaly. Viděla jsem čerty, jejich vánoční stromeček, potom jsem viděla vodníky, taky jejich vánoční stromeček. Pohádkovou kovárnu letos navštívilo 16 000 lidí. V anketě portálu Kudy z nudy získala 3. místo a vyhrála dokonce kategorii podnikatelský počin roku. Musíme poděkovat návštěvníkům, protože díky nim jsme získali tohle ocenění a jsme za to strašně šťastní. Paní Procházková tomu dává nejvíc. Návštěvníci to v hlasování dokázali ocenit. Příští rok slibují Procházkovi další pohádkové novinky. Magazín u nás v kraji ještě nekončí. Hostem pořadu Otázka pro je ředitel Strakonické nemocnice Tomáš Fiala. Dobrý den, dnes jsme netradičně v kulturním domě ve Strakonicích a vedle mě už sedí pan ředitel Strakonické nemocnice Tomáš Fiala. Dobrý den. Dobrý den, pane redaktore. Pane řediteli, Strakonická nemocnice, jak už jsem řekl, slaví 120 let. Tak jakým způsobem slavíte tohleto významné výročí? Je to, pane redaktore, taková příležitost k zastavení a k určité rekapitulaci, protože 120 let nemocnice, která byla založena 1892 jako všeobecná nemocnice císaře Františka Josefa I., přece jenom jako má nějakou historii a je dobře vzpomenout na ty naše předky, na ty generace lékařů, ale i pacientů, kteří zde působili a na generaci ošetřovatelů a zazpomínat na stavby a co se povedlo a co kdy bylo a jak bylo. My samozřejmě nepůjdeme tak daleko do historie, já se spíš zeptám na ty poslední roky, na ty poslední léta, jak moc se změnila Strakonická nemocnice po stránce pavilonu, vybavení a tak dále. Tak co se týče pavilonu a vybavení, nemocnice je typického pavilonového typu, rozkládá se na 6 hektarech a s tím jsou spojené určité problémy, především logistické a taky samozřejmě vyšší náklady a nároky na energie, na rozvody. No a to se postupně daří. Daří se zmenšovat tu nemocnici, daří se jí jako dávat k sobě. My máme třeba 2 operační centra a teďka dobudováváme přestavbu chirurgického pavilonu tak, aby vzniklo 1 operační centrum ze 7 sálů. Snižujeme na 4. Budou centrální operační sály a sice tak, že gynekologickou operativu, včetně porodnice, přiblížíme právě té chirurgické a budou tam působit spolu. Ale to je jenom jeden z projektů. Dalším projektem je třeba zateplování nemocnice a snižování energetické náročnosti. A třeba, když se ptáte, co se povedlo, tak se zaměstnanci taky třeba z prostředků Evropského sociálního fondu školí. Ono jde o to totiž, že jak jste se ptal na
ty budovy a co se povedlo, jaké má vybavení. Já myslím, že máme dobré vybavení a to nejcennější jsou ty zdravotníci a ty lidé, ti zaměstnanci, kteří tam právě pečují o ty naše pacienty a o ty mi právě jde a jsem rád, že tady mohu zmínit. Přesně tak. Vy jste mi v podstatě nahrál svým způsobem, protože já se chci zeptat na to, co říkáte tomu ocenění. Několik let zpátky už Strakonická nemocnice patří mezi nejlepší nemocnice v celé republice, nejen v Jihočeském kraji. Tak co tomu říkáte? Čím to je? Mám z toho radost. Já přistupuji k žebříčkům ve zdravotnictví rezervovaně. Protože žebříčky byly vždycky různé a z různých úhlů a různými způsoby hodnocené. Nicméně ten Healthcare Institute, který už to pátým rokem dělá, tak přistupuje poměrně sofistikovaně a pro mě je to signál, že když se umisťujeme v popředí, takže asi něco na té oblíbenosti jak mezi pacienty, tak mezi zaměstnanci, kde se hodnotí jejich motivovanost především a spokojenost té, jaksi toho jejich nažívání v nemocnici, tak asi něco na tom bude. A když se k tomu přidá relativně slušné, stále ještě finanční zdraví nemocnice, tak z toho pak vychází tyhle ty posty, které, když jsme teda v čele toho žebříčka, to pro mě znamená, že je to docela dobře. Strakonická nemocnice ale na druhé straně patřila dlouho mezi takzvaně v uvozovkách ohrožené nemocnice. Mám tím na mysli ty dohady ohledně smluv se zdravotními pojišťovnami. Tak jak to teď vypadá? Kolik lůžek se u vás ve Strakonicích bude rušit a na kterých odděleních? Tak původní návrh výpovědi pojišťoven byl 99 lůžek. Ono bylo o něco míň, ono bylo 74 a pak k tomu přistoupilo ještě nervové oddělení s 25 lůžky. Celkem 99. Nakonec jsme se dohodli na zrušení 19 lůžek pro Všeobecnou zdravotní pojišťovnu a celkem 29 lůžek pro zdravotní pojišťovny zaměstnanecké. Tam šlo totiž o to, že oční oddělení, které mělo 10 lůžek, už měly nasmlouvané jenom právě ty menší zaměstnanecké pojišťovny. Takže dá se říct, že 29. Budeme teda fungovat od 1.1.2013 na 314 lůžkách. Poslední otázka. Zeptal bych se na vaše plány do budoucna. Jaké jsou? Chceme dokončit přestavbu operativy a po dohodě s vlastníkem využít jeden objekt, který nám tou akcí Škatulata Hejbejte se zbyde, je předpoklad buď to léčebná, anebo sociální péče. Takže myslím si, že ten projekt přiblížení sociální péče léčebenské do nemocnice a spojení s tím zdravotnictvím by měl své opodstatnění. Poměrně se o tom docela mluví už v poslední době. Díky moc, pane řediteli, za rozhovor. Budu se těšit někdy příště opět na viděnou. Děkuju, pane redaktore. S diváky se loučím. Naschánou. Naschánou.